Pane profesore, máte tam návštěvu. Kdo to je? Nevím, prý je s vámi domluvený. Dobrý den. Zdravím tě, soudru profesore. Doktor Voráček, tady jsem přinesl ty snímky. S čím jste měl přijít nahoru? Sekretářka vám neřekla. Před chvílí jsme vypisovali termíny. To je inženýr Kabušický, kulturní ataše. Mediální výřez Plotenky. Domluvte se s primářem Rumlem, má operační deník. Naschledanou. Inženýr Kabušický musí koncem ledna vyjet do zahraničí. Musí se akorát umřít. Bude v pořádku? Uvidíme. Promiň, soudru profesore, chci si to jenom ověřit. Mluvil s tebou včera? Ano, mluvil. Občas má na těch intervencí plné zuby. Jak si to asi ti lidé představují? Že operujeme někoho líp, někoho hůř, na někom si dáme záležet a někoho odflákneme. Ať se sem někdo z nich přijde podívat. 5-6 hodin za operačním stolem. Potom se na chvíli natáhnout a začít s administrativou. Jsou dny, kdy mi lékaři usínají ve stoje únavou. Pane profesore, nechte mě to udělat. Měla jsem přes neděli doma všechny nálezy a snímky. A proč jste to neřekla dřív? Mohli jsme si o tom v klidu pohovořit. No prosím. Myslí si, že jsem proti ní zaujatý. Že ji nepustím k solidní práci. Vím, že o tom mluvila i na ředitelství. Je pilná. Nastavuje noci kvůli teorii, ale pro chirurgii nemá vlohy. Skoaguluj si to. Tam ne, víc vlevo. Počkejte, pusťte mě tam. Někde tady je paměť. Vůle. Inteligence. Charakter. Jediný nešetrný dotek a všechno pohasne. Jako když se vytáhne šňůra počítače ze zásuvky.